Tribeč je lesnaté pohoří, které se nachází poblíž Nitry, Zlatého Moravce, Topolčan a Partizánské. Dlouhý čas to bylo jen obyčejné vyvýšené místečko, ale v roce 1929 se zde stala první podivuhodná událost. Byl podzim a místní lesník měl za úkol zkontrolovat revír. I když počasí venku moc nepřálo a byl prudký lijavec, muž svoji cestu velmi dobře znal. Proč to tedy bylo naposled, co byl spatřen živý? Nezranil se? Na stejnou otázku se ptali i místní obyvatelé, kteří se hned oblíbeného souseda vydali hledat. Pátrací akce trvaly dlouhé 3 měsíce, ale byly bezúspěšné. Na celou věc se pomalu zapomnělo a i dnes tamnější obyvatelé tvrdí, že mohlo jít jen o vymyšlené báchorky. Další příběh vztahující se k Tribeči pochází z druhé světové války. Během níž se měl v lesích skrývat muž s původem z Moravy. Údajně se zapletl se zákonem a tak bujný listový porost mu poskytoval dostatečnou ochranu. Dokonce si měl sám postavit menší dřevěnou chatku s křížem a v ní začal hospodařit coby poustevník. Občas byl spatřen houbaři, když se chodili napít k nedaleké studánce. Někdy zašel do vesničky Velčice pro něco málo k jídlu. Sám si však pěstoval brambory a žito. Jednoho dne mu bylo vesničany nabídnuto, zda by jim nepomohl sázet stromy. On souhlasil a několik dnů docházel do vesničky pravidelně. Po dosázení však jakoby se po něm náhle slehla zem. Šuškalo se, zda nebyl přepaden. Poustevník byl sice velmi nedůvěřivý a do svého obydlí pouštěl jenom dřevorubce, i tak ho jednou v zimě kdo si vykradl. Odnesl mu tenkrát všechny zásoby jídla na zimu. Muže to pochopitelně naštvalo a bílým vápnem napsal na stranu své chalupy: "Keď jste mi všetko zjedli, zjedzte aj mňa." Stál za poustevníkovým zmizením dotyčný zloděj? Vesničané a myslivci posléze prošli několikrát les, ale nenašel se ani pohřešovaný, ani jeho tělo. Další zmizení se objevilo záhy. 18letá Mária si měla přes Tribeč zkrátit cestu k příbuzným do Zlatna. Na místo určení však nikdy nedorazila. A v roce 1934 se na stejném místě vypařil i pracovník kamenolomu Jan Murgaš. Ten tudy kráčel se svým společníkem Titem Soradym. Právě druhý jmenovaný byl svědkem, jak dle své výpovědi Jan spadl do jakési podivné černé díry. Tento případ je dokonce zapsaný i v nitranské matrice. Jediný svědek, Tito, je však už několik let po smrti. Mohla tatáž černá díra za události, které se udály v roce 1939? V tento čas pracoval v Baťovanech Walter Fischer. Domov měl daleko a tak zde pobýval na dělnické ubytovně. Byla zima a on se rozhodl zkrátit si volný den menší procházkou na nedaleký Černý hrad. Ráno časně vstal, zamával vrátnému a od té doby jakoby se po něm slehla zem. Pár dní na to dostala zprávu o zmizení Voltrova žena. Ta se s tím nechtěla smířit a na její četné žádosti se nakonec rozběhlo velké pátrání. Bohužel se Volter nenašel. Uběhlo půl roku a na četnickou stanici v Zlatých Moravicích přišlo hlášení, že jeden z vesničanů objevil podivně zraněného muže. Četníci na místo ihned poslali své lidi. Shodou okolností byl jeden z nich aktérem dávno uplynulé pátrací akce a v muži poznal dělníka Fischera. Walter byl v bezvědomí, na těle měl krvavé šrámy a podivně vyhlížející popáleniny. Ihned byl převezen do nemocnice. Tribecké pohoří však jakoby chtělo, aby jeho tajemství nebylo nikdy prozrazeno. Když se Walter trošku zotavil, na uplynulé události si vůbec nepamatoval. Občas nesrozumitelně mumlal a tak konec života strávil v ústavu pro duševně nemocné. Podivné případy se však stávají i dnes. V malé obci Skýcov žil v 90. letech postarší Čech. Měl malý domek na okraji dědiny a užíval si klid. Jednoho dne mu listonoška nesla důchod a našla zamčený dům bez majitele. I hned to nahlásila. Policisté pak našli domek zamčený zevnitř a nikde ani památky po cizím vniknutí.
Došla si snad tribická hrůza pro stařička rovnou domů? V podobném časovém údobí se zase o pár kilometrů dál našlo zcela opuštěné auto, jejímiž majiteli měli být manželé Belanovičovi. Oni ani jejich těla se nikdy nenašli. A pár let na to se našlo další opuštěné auto. Tentokrát luxusní BMW. Při nálezu z auta hrálo rádio a na sedačce se válely doklady na jméno Jan Šala a obálka s milionem korun v různých měnách. Šala je dodnes na seznamu dlouhodobě hledaných osob. Stojí za zmizením osob nějaká tajemná síla, či Tribeč je vysoce energetické místo, kde se objevují černé díry a nešťastníky vtahují do neznámých světů? A co ty podivné popáleniny, které měl na těle Walter Fischer? Střeží slovenský bermudský trojúhelník snad nějaký přízračný strážce? Mnozí říkají, že mnoho z výše zmíněného jsou jen fámy podporující strach z daného místa. Ale co když to jsou jen slova zasvěcených? Pravdu zná pouze a jenom Tribeč.